Se mnou už tady stojí pan Tomáš Drga. Dobrý den. Dobrý den. Pane Drgo, co si pod pojmem samoobslužná prádelna můžeme vlastně představit? Tak samoobslužná prádelna je vlastně veřejná prádelna. Je to takové místo, kde zákazníci mohou přijít, využít stroje, které tady máme nainstalovány a sami si vyprát a vysušit prádlo. Na strojích jsou nainstalované mincovníky, takže zákazník si sám vloží prádlo do stroje, zaplatí požadovanou cenu té služby, toho praní nebo sušení a službu si vlastně provádí sám. Kdy vlastně vznikla první myšlenka na to zařídit samoobslužnou prádelnu? Ta první myšlenka vznikla zhruba před 3 lety, kdy jsme v centru Ostravy na ulici 30. dubna udělali první prádelnu. To byl vlastně takový pilotní projekt. Protože tím, že jsem poměrně hodně cestoval, všiml jsem si, že v jiných zemích, v Německu, v Belgii, ve Francii je samoobslužná prádelna naprostou samozřejmostí služeb, které se nabízejí ve městech, a že u nás tato služba, tento druh služby chybí, takže chtěli jsme trošku tento druh služby rozhýbat, proto jsme udělali ten pilotní projekt v tom centru Ostravy, takže to byla vlastně taková první myšlenka. No a pak postupně budovali jsme řetězec těch značkových samoobslužných prádelen a v této chvíli jich máme 12 v České republice. Mně právě v souvislosti s tím zahraničím napadá otázka, jestli vůbec jsou Češi a Česká republika na tento typ služby připraveni, protože přece jenom je tady dlouhá tradice v uvozovkách těch domácích praček. Máte pravdu, není to úplně jednoduché, ale na druhé straně musím říct, že Češi si velice rychle zvykají, protože využití služby samoobslužné prádelny přináší určité pohodlí a je to takový jako nový trend. Celé spektrum lidí od těch nejmladších i starší ročníky učí se využívat tuto službu a pomalinku obliba této služby narůstá. Pro jaký typ zákazníků je tato služba určená? Kdo vám tady nejčastěji chodí? To spektrum těch lidí, těch zákazníků je opravdu široké, protože je to, jak jsem říkal, třeba mladí lidé, kteří se ve městě usídlí, koupí si nebo nastěhují si, pronajmou si byt a pračka není zrovna ta první věc, na kterou myslí, takže když se osamostatní, postaví se na vlastní nohy, potřebují někde prát, takže samoobslužná prádelna se naskýtá jako jedna z možností, v podstatě jediná, kromě maminky nebo rodičů. Další taková skupina jsou studenti, kteří bydlí v ubytovacích zařízeních, v kampusech nebo na kolejích. Jo, to sami taky. Kdysi se prádlo střádalo, já nevím, měsíc a přivezlo se domů mamince, dneska už se situace mění a už tito mladí lidé taky si zjistili, že je dobré a příjemné navštívit samoobslužnou prádelnu. Dále jsou to lidi, kteří v této chvíli mají třeba pračku pokaženou nebo čekají na novou pračku. No a v neposlední řadě i ti, kteří pračku doma mají, tak je spousta věcí doma, které se do té domácí pračky nevejdou. A právě do těch našich velkých strojů v samoobslužné prádelně se vejdou. Jo? Takže to je další skupina lidí, jo, kteří si tady přijdou vyprát potahy na madrace nebo povlaky na madrace, různé přehozy, spacáky, já nevím, velké věci, povlečení a takový, jako co vyprat doma je problematické. Co třeba maminky na mateřských dovolených a případně lidé, kteří mají práci takovou, řekněme, nestálou, manažeři a tak dále, protože v souvislosti s tím tady vidím, že tady máte dětský koutek, takže co právě třeba ty maminky? Maminky určitě, jo, protože zvlášť, jako když je to více početná rodina, když těch dětí je v domácnosti víc, tak určitě maminky a hospodyňky vědí, o čem mluvím, že není to žádná slast každý den nebo každý druhý den prát a vytávat z té pračky a sušit doma po šňůrách a tak dále. Takže pro ně tady nabízíme možnost si to prádlo přinést a vyprat si je najednou, protože tady máme velký počet strojů, takže si to můžou rozdělit a vyprat si to najednou. Vysušit, všechno je velice rychlé, trvá to hodinu až hodinu a půl. Nicméně, co s těma dětma, že? Takže děti si můžou přinést sebou a máme pro ně připravený dětský koutek, kde
se můžou mezi tím zabavit. Vy už jste to možná zmínil, ale zkuste upřesnit, když tady přijdu tady k vám, tak jak dlouho se tady zdržím, což znamená, jak dlouho trvá vlastně ten prací program. Prací program trvá v průměru 40 minut. Jo, záleží samozřejmě trošku na programu. Ty programy, kde se pere na vyšší teplotu, tak trvají trošičku díl, protože ta voda se musí dohřát třeba do těch 90 stupňů. Ale to praní, říkám, trvá to zhruba do těch 40 minut standardně a potom to sušení záleží na materiálu prádla zhruba těch 20 až 40 minut. Takže v průběhu hodiny až hodiny a půl jakékoliv množství prádla v podstatě máme vypráno, nebo návštěvník, zákazník má vypráno a vysušeno. Co prací prostředky? Ty si musím přinést sama, nebo jsou tady také k dispozici? Můžete si přinést sama, samozřejmě pokud máte nějaký oblíbený prášek nebo nějakou oblíbenou aviváž, tomu nějak nikterak nebráníme. Pokud byste si nepřinesla svůj, máme tady automat, kde si ty prostředky můžete koupit. Které dny máte pračky a sušičky nejvytíženější? Dá se to nějakým způsobem vůbec kvantifikovat, kdy vám lidé chodí více nebo chodí méně? Je to těžké takhle odhadnout, snažili jsme se udělat nějaké statistiky, ale je to velice nevyzpytatelné. Obecně by se dalo říct, že třeba víkendy bývají silnější, soboty, neděle. Je to zřejmě dáno tím, že lidi mají volno, nemusí do práce, takže někdy, když potřebují, tak využijí to volno právě k využití té služby naší praní. Ale těžko odhadnout, je to velice nevyzpytatelné. Když už se tedy rozhodnu využít vašich služeb, tak máte nějaké omezení, co můžu, případně nemůžu tady si donést vyprat, případně nějaké prádlo, které není vhodné právě? Toho prádla, které není vhodné, tak je v podstatě velice málo. Práce dá téměř všechno. Dají se vyprat od běžného oblečení přes, jak už jsem říkal, třeba povlečení, potahy na madrace, spacáky a takový. Dají se v pohodě vyprat i péřové bundy, které se normálně třeba nosí do čistírny. Dají se vyprat u nás péřové přikrývky a polštáře. Jo, takže taky jako v pohodě, zejména protože máme i sušičky, takže péřové věci tam je nejdůležitější potom je rychle vysušit. Ale když přemýšlím nad tím, co by vůbec jako se nedalo, tak v podstatě i v provozním řádu máme napsáno, neměly by to být nějaké pracovní oděvy, montérky, kde je přilepena nějaká malta, nějaké pevné nečistoty, hlína. Nějaké prostě jako hlína, silně znečištěné nasáklé třeba olejem nebo nějakýma hořlavýma látkama. Takže asi toto je jediná věc, které by se neměly prát u nás, nebo které prostě nepřijímáme. Jinak v podstatě všechno. Ano. Vy jste zmínil, že péřové bundy často teda nosíme do čistíren. Můžete říct vlastně, v čem vy jste v podstatě výhodnější než čistírny? Tak v první řadě je to rychlost. Ten zákazník si tu bundu může v podstatě v ní přijít, když to takhle přeženu, sundat si, svléknout se, dát si do pračky, vyprací za těch 40 minut, pak si vysušit a obléknout a může v ní odejít. Takže to je prostě ta flexibilita a rychlost, to je jedna obrovská výhoda. No a druhá výhoda je i cena. No, určitě ta cena, když si to zákazník tady vypere sám, je nižší, než by si to nechal vyčistit v čistírně. V souvislosti právě s péřovým prádlem nebo případně pracovními oděvy souvisí i hygienické standardy, tak jakým způsobem to řešíte tady? Řekl bych, že my právě napomáháme trošku zvyšování hygienického standardu obecného prostě nás všech obyvatel, protože díky tomu, že kdysi ta služba možná před 20 lety známe někteří si pamatují, nebo ještě díl, před 30 lety byly prádelny v bytových domech někde, takže tam se daly vyprát velké věci, ale ty potom zmizely, až teďka se vlastně zase objevují. Takže tím, že je taková možnost, že máme velké pračky, do kterých se takové velké věci vejdou, které se předtím až tak často
neprali. Jo, takže mohou se prát daleko častěji a tím pádem ten hygienický standard se zvyšuje. V momentě, kdy vám zde na provozovnu přijde během dne mnoho lidí, tak jakým způsobem řešíte hygienu a případnou dezinfekci vašich strojů? Stroje, ty pračky, zejména pračky, jsou pravidelně desinfikovány desinfekčním prostředkem. Provádí se ta desinfekce každý den, takže zákazníci nemusí mít žádný strach, že by se že by to nebylo dostatečně prostě hygienické nebo desinfekční. Kromě toho ve většině provozoven máme obsluhu a když ta obsluha si všimne, že se pere takové nějaké prádlo, které vyžaduje speciální desinfekci, tak okamžitě po tom cyklu se provede ještě navíc desinfekce toho stroje. Kde všude vás mohou zákazníci najít a jakou máte otevírací dobu? To je možná pro někoho důležité. Určitě. Tak, jak už jsem říkal, v České republice zatím teda k dnešnímu dní máme 12 provozoven, 12 těch prádelen, z toho 3 v Ostravě, 1 v Havířově a další máme v Praze, v Chomutově, v Lounech, v Berouně a v Plzni. Co se týká pracovní doby, tak právě výhoda samoobslužné prádelny je taková, že máme otevřeno, ty časy se trošičku provozovna od provozovny liší, nicméně máme otevřeno každý den, v soboty, v neděle, ve svátky, obvykle od 8 do 8 hodin. Takže to je právě ta výhoda, že ta pracovní doba by se mohla trefit téměř každému. Takže jdete vstříc zákazníkům. Přesně tak, snažíme se. Tak já vám přeji hodně štěstí a já si myslím, že bychom se mohli po vaší provozovně rozhlédnout blíže.